tomu ještě takový návlaky na ruce. Něco jako rukavice, ale jenom A v domácí ne? A tady? Tím si vlastně jenom posuneš tu jednici. Máš to nebudeš mít tak, protože tak ti to bude... Nebrali jsme tam vlastně jenom koluješ. Možná. On dostává 2 trošky, když... Ano, a znamená, ty nám řekla. No to sluší. Aby by se mu chodili tady. A jsou takový hezký ponožčičky, vidíš zrovna. S paluškama. Už to vyfoť, že mají nohy. já to natáčím. Na zálesáky, když jsem měl panáka. Jo, no, protože si nevzali místo prskavek panáky.